Tak tohle je hodně silný, silný konkurent pro oblíbený zavírací Gerber Gator. To je podobně jednoduchý zavírák s ergonomickou rukojetí, pogumovanou nebo gumovou. Dělá se v několika velikostech, tohle je asi ta největší. Proto ho právě srovnávám s tím Gatorem. Takže šikovný společník na cesty a na běhání po lese.